Čus lidi, moje jméno je Sambar.lp a vítám vás u 5. dílu. Ten díl bude o protáčení podzemek. Víte, že jsem si vytočil vlastně full epic. Sice trošičku zastaralejší zbraně, ale doufám, že něco sundáme. Nějak začínal jsem ale na 102. Takže doufám, že to trošičku popadá. Tak ten gremlinek by mohl padnout. Nice boty naštěstí. To jsem si vždycky přál. Ale toto popadá ještě. Nice. Dobré. To je silák. Ale celkem mi to štve, že mě nepadla nějaká ta zbraň, no. Uvidíme ještě, jak to tady dopadne s tímto. Ještě bych chtěl sundat tady k tohoto. Nice, obratník dole. Co tam dál? Další podzemku dole, super. Toto je intka. Že si nepůjde. No, mohla být ještě. Uvidíme. Třeba bych ještě tu lepší zbraň, no, ale jak říkám, s tím kroužkem. Prostě dělat jenom po obratnosti. $130 na všechno. A teď ten sirák by ještě měl padnout. Jo. Já doufám, že ještě tady tento padne. Ale nejsem si s tím 100% jistý, no. Uvidíme. Ta intka, no. Prosím. Ať spadne. Potřebuji tu epic zbraň. Tak toto by byl totálně dobrý rozptyl, ale já potřebuju, bohužel. Jenom s dírkou. Ale zbraň je hodně zastaralá. No to je 670 hubek ještě. Se omlouvám, toto mělo být přímo jenom protáčení podzemek, ale jak vidíte, tak
Tím podzemkám se nějak moc nechce. Takže nevím, no. Celkem mi to štve, protože myslel jsem, že to popadá trošičku víc. Dnes se fgáme pod zemí a kouknu se na ten další klíč od 100. To je od... A jo. Je od 190. úrovně. Jsem fakt ochotný do toho dát ještě do té zbraně teda. Musí být ale fakt nějaká bombastická. Takže uvidíme. ...280, vidíte to, my můžeme jít vlastně o 40 lepší zbraň, to je hrozný. Braton 400, ale to je úplně k hovnu, protože... Pardon. Protože my potřebujeme na 3 staty. My potřebujeme na 3 staty. A s... dírkou. Takže toto mě je fakt k ničemu. Jak říkám, ale jsem do toho ochotný dát ještě těchto pár hub, no. Dám to do 580 a když tak zítra ještě protočím. Zkusím protočit tu zbraně, ale říkám. Fakt nevím, tu zbraň bych jsem fakt hodně potřeboval. Ale jak vidíte, tak podají samý hovna. A to se mně doopravdy nelíbí. Padá všecko kromě zbraně, že? Toto je celkem velký protáčení. Nebo velký, no. Jak se to vezme? Prosím, ta zbraň. Takže tu zbraň bychom fakt hodně potřebovali. Ale říkám, uvidím, jak to půjde. Dal bych to tak do těch 500 hub. Ale když to nepůjde, tak to zítra bude muset protočit ještě ráno, no. Mě fakt to štve, protože teďka už můžu mít dost dobrou zbraň oproti tady tomuto 240, tak můžu mít až 280. A to by bylo fakt jakože, to by byl jiný nářez, no. Ale když se nepoštěstí, tak bohužel se nepoštěstí, no.
OK, no. Takže jsme proklikali 1000 hub vlastně teďka. Co nám padlo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 věcí. Máme všecko, ale ta zbraň fakt nepadla. Zkusím zítra ještě takových těch 100 hubek, ale myslím, že to už nepadne. Ale uvidíme. Neříkám nic. Takže já se s vámi loučím a zatím čus.